Za oknem, které je úzké a vysoké, skleněná gotická nudle, studený kanadský vichr míchá dvě běloby. Rozbitý sníh, jen se jako prach sype z černavých mračen nahoře, a sněhový prach, který vichr zdvíhá z pláně táhnoucí se od Mississaugy na jih k jezeru ontarijskému. Rozbitý sníh víří bílou pustinou, kde není nic, jen pár holých zčernalých stromků. Kolej stojí v divočině. Očekává se, že za několik let se město Mississauga rozroste a kolej pak získá pestřejší okolí. Zatím je v pustině. 2,5 míle od nejbližšího developmentu rodinných domků. Ale ty už nejsou jeden jako druhý. Od dob George F. Babbita se tu něco naučili. Možná je poučila literatura. Family houseů jsou nejméně 4 typy. Střídají se v nepravidelných intervalech, takže development působí dojmem švýcarské vesnice, načrtnuté nějakým hodně stylizujícím malířem. Pohled je na ně pěkný. Jenže ji nevidím, hleda vnitřním zrakem, jak mi těkají myšlenky. Skutečnýma očima vidím bílou, studenou, vychrnou kanadskou pustinu. Často takhle vnitřním zrakem vidím mnoho krásných věcí, které jsem spatřil na vlastní oči téhle zemi měst bez minulosti. Skylineu toronských mrakodraků třeba, černých, bílých a podkrytých zlatými zrcadly. Temena mají vražená do mlhavých mračen, svítí jako zlaté šachovnice do večerního přísvětlí prérie. A za nimi zapadá slunce, veliké jako Jupiter a rudé jako anilinový prudí. To všechno na zelené obloze soumraku. Bůh ví čím to, že zelené. Asi tím, že je to v Kanadě. Srovnávám to s panorama s Račanama a připadá mi krásnější, ale objektivně vzato je to asi stejné. Země je krásná všude. Krásnější je tam, kde je člověku dobře. A dobře je mu tam, kde už nic neodkládá do budoucnosti. Protože nemusí. A protože z budoucnosti už mnoho nezbývá. Kde pozbyl strachu, protože se není čeho bát. Ani obecně, mají tu sice rovněž stranu, ale strana zatím nemá moc. Ani osobně. Tady není česká literární kritika. Nesestavují se tu žebříčky spisovatelů podle velikosti. Mé romány, které tu vydává Krcálek paní Santnerové, se pouze čtou, ale skoro nerecenzují. Není, kdo by je recenzoval. Ti 2 nebo 3 vděční amatéři, co o nich píšou do exilového tisku, v máčknutí mezi inzeráty na šibřinky a na tuzex, rozumějí na nejvýš čtení, nikoliv literatuře. V Saskatchewanu žije sice pan profesor Koupelna. Je muž, dodávkový obchodní dům Pasr v Chicagu, přibalí občas do zásilky domácího džemu a pražské šunky, jako bonus také knihu. Kniha probudí v panu profesorovi divošský instinkt a on se domnívá, že je to kritický duch. Pošle potom útok do čtvrtletníku Společnosti pro vědy a umění, ale naštěstí útočí z výšky tak velikého vzdělání, že většinu členů Společnosti věd jeho atak odradí. Jeho vzdělání má taky příliš veliká bílá místa, takže u těch, které neodradí, mine se účinkem. Je mi dobře. Je mi zatraceně nebezpečně dobře v téhle pustině. Sharon McCaffrey, překrásná, nazrzlá a nezřízeně pihovatá Irka z Barnham, Lake Settlement, drmolí mi za zády referát o Pimol. Chce jí mít z krku. Já naopak si přeju, aby mluvila hodně dlouho, protože pak nebudu muset dlouho mluvit já. Samozřejmě poznávám, odkud to obsala. Ale minimální akademický standard má.
Neobsala to z kolesových taháků, ale z docela solidní knihy profesora Quina. A obsala to pečlivě, nevynechala nic. Právě, ať se mi o to nežádal, ale je to v Quinovi, srovnává Pima s bílou velrybou. Úvodní věty jsou prakticky stejné. Jmenuji se Arthur Gordon Pym a říkejte mi Ismael, přednáší Sherlock. Oba hovoří o městu Nantucketu. Některé postavy v obou románech se obírají skrytými významy. Pym a Peters významem hieroglyfů vrytých do skál na ostrově C. No ovšem, škobrtla o slovo slovansky začínající souhláskovým klastrem. Calal. Posádka Pekodu významem zlatého dublonu, který Acha přibyl ke stěžně. Pym a Augustus na počátku příběhu téměř zahynou na moři. Ismael navštíví velrybářskou kapli a studuje pamětní desky námořníků zahynulých na moři. Hledím do bílých vírů za oknem a příjemně v teple vím, jak jsou nelidsky ledové. Trochu je slyšet vytí větru a mě ve vnitřním sluchu zní ruské verše, jež jsem včera předčítal prérijním mláďatům. Pou, obávám se, je nutí. V televizi hrajou hororovitější horory a snažím se jim ho, jak můžu, zpestřit. Přečítal jsem jim tak tedy ruské verše. Taky proto, že jsem opět jednou podlehl hloupé, jenže snad nezlikvidovatelné tendenci vysvětlit nevysvětlitelné. Irena Svensonová, dívka s krásně pohodlným obličejem, je to sebeobrana, vstala a prohlásila, že Havran je bezcenný sentimentální kýč. Udělala to ze msty. Všimla si, že se mi zadrhává hlas. Nemohu si pomoct. Jsem sentimentální. Vždycky, když čtu verše. If within distance it shall clasp a Satan's maiden whom the angel call. A tak se domnívala, jak chytře a především se mi pomstí za to, že jsem jí minulý semestr v soukromí své kanceláře skoro 2,5 hodiny sadisticky mučil. Nasadil jsem tehdy profesorskou masku a jako zupák jsem položil nezodpověditelnou otázku. Jak je to možné? Proč jste to udělala? Ale děkanovi jsem ji přirozeně pro její plagiátorství neohlásil. Na konci krutých 2 hodin jsem jí milostivě povolil napsat nový papír. Ovšem do rána příštího dne, čím jsem jí zajistil příjemný večer. Žádné holce, která se jmenuje Irena, nejsem schopen provést něco skutečně zlého. To je inhibice z dávných let. Irena Svensonová tedy napsala nový papír a myslela si, že mě převezla. Ale měla smůlu. V prvním papíru podcenila mou profesorskou učenost. V tom druhém nepočítala s českým zákonem schválnosti. Koupila si jej od Term Papers a ti podvodníci jí střelili papír, který prodali před 2 lety hezonké Číňance Joan Pak Wong, když si k ním tehdy zašla nepřímo na mou radu. Musel jsem od dívenky z Trinidadu mít totiž aspoň jeden papír, kde by každé druhé slovo nebylo špatně a nevyskytovala se orientální mystéria ala. Tento román je román. Je to veliké dílo, neboť je v podobě knihy. Jinak bych ji s klidným svědomím nemohl pásnout. Nevím vlastně, proč jsem měl svědomí neklidné. Asi to byl rovněž spíš sadismus, nebož papíry po profesorech nikdo nečekuje. Ostatně, kdyby čekoval, byli bychom oba, Joan Pak Wong i já, stejně v maléru. Zakoupené dílo tak bezmezně převyšovalo předchozí hurvintiády, že rozdíl vyšel vysvětlit leda Lobotovi. Zkrátka a dobře, anonymní písař Term Papers
Střelil papír už jednou střelený panence z West Indies, Ireně Svensonové. Takže seděla u mě v kanceláři podruhé. Já měl podruhé nasazenou masku profesora a trýznil jsem ji tentokrát téměř 3 hodiny, až se v slzách přiznala. Byla to rozkoš, vidět pohrdavý obličej s pyšnou pusou sofistikované mladé dámy, najednou něžně rozpuštěný do podoby tváře nejisté holčičky z Oshawa, Ontario. Říkal jsem si však, kde zůstal její ženský instinkt. Co pak ta deodorantem a levandulí vonící švédská holka nevidí, že já ji přeci jak živ děkanovi neprásknu. Ale nebyl to v ní ani tak nedostatek instinktu, jako nedostatek mé zkušenosti. Nemohu vědět, že i kdyby se nejmenovala Irena, život mě imunizoval proti jakýmkoliv oznamováním, jakýchkoliv provinění, jakýmkoliv autoritám. Zábrana ve mně je neproniknutelná jako železná opona. Žil jsem příliš dlouho v zemi, kde i nejčistší pravdu, je-li oznámena, promění se v lež na západě málo známých zákonů Marx-leninismu. A tak jsem tehdy Ireně Svensonové poručil, aby vzala pero a papír. Vzala Parkerovu stříbrnou propisovačku a svůj absurdní kanadský linkovaný blok. A přede mnou musela pak další 2 hodiny smolit papír na téma funkce barev v Hawthornově šarlatovém písmení. Potila se tak, že levandulí slabě pronikala vůně holčičí tělocvičny. A jak hryzela Parker, vylil se jí z něho věčný ingous do úst. Takže pak 14 dní chodila na přednášky serty jako mrtvá Ligia. A já tedy podlehl bláhovému sklonu udělat ze čtverce kruh. A v pošetilé snaze ukázat zcela iracionální Irence a zcela prérijním dětem z Edebalské koleje, že, jak praví Hemingway, je-li něco napsáno dobře, může to mít mnoho významů. Přinesl jsem si na přednášku Jesenina Volpina. Vířící bílá vichřice za oknem teď dokonce filigránsky rozrnčila sklo, dokonale zapuštěné do chromovaného rámu. A slyším pouva. Slyším ho vnitřním hlasem rusky. Jak to noču v čaju terora já čítal v Pevria mora. Tvrdá ruská R zarachotila poloospalou posluchárnou. Bylo to taky v zimě, za oknem vichřice, týden před vánočními prázdninami. Laciné mechanické vnitřní rýmy, říkala Irena a opovržlivě pusa malovala křivky jako samoznaky nenávisti. Ne nadarmo ho už současná kritika nazývala gentleman. Bylo zřejmé, že na pomstu se dobře připravila studiem pramenů. Ve skutečnosti je jeho monotónní poezie jenom slabým odvarem romantické poezie anglické a sotva, co může dát moderní sen, škobrtla, senzibilitě. Měla po efektu. Třída to sice nepoznala, ale schodila se přede mnou a zrudla vztekem. I v sótně, i v pečali já šeptal. To druk jedvali. Vztek druzej dávno uslali. Slzy mi vstoupily do očí. Chtěl jsem Irenu spražit, ale nemohl jsem. Na chvíli jsem musel přestat číst, počkat, až povalský efekt poezie a zkušenosti národních i mezinárodních z fašistických i komunistických impérií odezní. Irena byla na koni, protože si to tabula rasa jejího mozečku přirozeně vyložila jenom jako další doklad než směšné sentimentality. Oči mi klouzaly po azbuce. O prorok, ne prosto ptica, jestli nyní za granice, kde svobodný iskuste ne pasen rozkorov. Jestli jest to dober vůli, já v tot kraj nevstrety v půli, v Nederlandách v Peruli, já řešil by starý spor, romantisma s realismem, dosud por nekončen spor, kartnul voron nevermore.
Sharon kůňká a už to brzo bude mít z krku. Neexistoval spisovatel, který by byl více soustředěn na naprosto osobní zkušenost. Byl to první a největší umělec abnormální psychologie. Jevil tendenci nořit se do problémů, jejichž řešení předpokládá téměř geniální důvtip, aniž vyžaduje jakoukoliv životní zkušenost. Vystřídala své nepřiznané prameny a není papoušku jak ruče. Hledím do metelice. Chodbou bílých vírů rozvážně kráčí veliký, vypasený havran. Nebo prostě nějaký černý kanadský pták. A z bílé mlhy se noří příznačná loď kapitána Gaje. Nikagda, skazala ptica, za moriami, za granice. Tut vlomilstva, soldáta, soný dvorník i major. Vnitřní rýmy, mechanické vnitřní rýmy uchlastaného rolničkáře. Jedenka si zlostně sedla, přece jen poněkud vítězná pirhovým vítězstvím. Já stekle zvládl slzy. Pomsta za dvojí odkrytí a do třetice ponížení rtíky byly dosud trošku akvamarínové. Byla dokonalá. Děkuji. A vydám chviličku přichází pauza, než bude další čtení, takže klidně vás poprosím, abyste se tím občerstvili. Máme tu také víno, tuším, že ještě